Popíme příběhu, ve chvíli, kdy zlá Maceka a její dvě dcery, kde vlastní sestry Popelky, odišli na les. Popelka zůstane sama doma, aby se nakonec rozhodla, že odjede na les také. Nakonec se Popelka rozhodí šatem opět se s princem, který hledá se střelíškem. A jak to skončí, tak si počkejte na závěr. Thank you.